Oldřich Kovaří a Oldřich Kovaří mladší, nebo ze Škoda Octavia TS. Takže startují dám Kovaříkové, rodinná posádka, otce a syna. Krásný červený. Nejstarší vůz startovního pole, ale rozhodně ne nejpomalejší. Dneska Kovaříci bojovali jako levy a mnohé mladší vozy jim prostě nestačily. Tahle oktávka šlapala, doufám, jako hodinky, aspoň na těch výsledkách to vypadalo. Tohle auto je dokonce asi o 10 let starší než ten druhý nejstarší auto, který tady máme. Já si myslím, že nám to šlo dobře, jelo se nám ještě líp. Oktávka fungovala naprosto bez problémů, to je hlavní, že se jí ani nic nestalo a věřím, že divákům se to mohlo líbit. Oktávy TS 1200. To nám zbývá už jenom radí pravidelnosti.